Hello there, tady Hresor z Damehru.cz a vítejte u novinek z Mindtopie. Přemýšlím nad změnou mapy, protože na Mindtopii máme předpřipravenou mapu pro vás, která je velká 55 na 55 km a nachází se tam několik různých biomů, ale negenerují se tam modované oréčka, které jsou potřeba ke krejtu a k jináčím módům jako nové Ad Astra, který nám umožňuje cestovat na vzdálené planety. Doteď to bylo řešeno tak, že na spavnu jsou NPCčka a vy byste si za standardní věci, co natěžíte, kupovali modované oréčka. A nebo pomocí krejtu stavěli farmy na dané věci. Ale nápad je takový, že prostě uděláme klasický Minecraftový svět jenom s modem Regions Unknown. To je ten mod, co je na Mineru Plus, který přidává těch stovky nových druhů stromů a upravuje generaci světa. Něco jako starší Biomes Uplenty. Takže otázka číslo jedna, která je primární teďka a je pouze na vás. Chcete tu naši předpřipravenou mapu a nebo klasický Minecraftový svět, jenom s tímto modem na úpravu. Jinak modpack by byl stejný. Momentální modpack, když se takhle podívám do složky Mindtopia, mody, máme 88 modů, ale Minecraft mám načte 91, protože tam jsou korečka na textury a samozřejmě na animace a všechno ostatní. Momentálně nejnovější přírůstek je mod, který se jmenuje Dragon's Mount Legacy. Ano, budou tam draci. Ne Ice and Fire, ale Dragon's Mount Legacy, což je v dungeonech, můžete najít vajíčko, to vypěstujete a máte draka. Není to nic těžkého. Nebudou to draci, co budou lítat po světě a ničit vám vaše stavby. Jsou neutrální. A to by bylo všechno pro tohle krátké upozorňovací video. Konečně je tady taky link na náš Discord, kde můžete dávat návrhy, koukat na náš modpack, koukat na úpravy, co se dějí, a link bude platit 7 dní. Potom v dalším videu dám nový link. Je v komentářích hnedka v prvním komentáři připnutý. Takže jo, a děkuju a uvidíme se u další produkce. Čauky!